Milí horšovskotýnští a všichni, kteří se cítíte spojeni s naším malým společenstvím víry, které se schází v Nádražní ulici. Vstoupili jsme do nového roku, žel stále ještě odděleně. Měl jsem dle rozpisu tuto neděli jet do Týna a kázat, ale pandemická situace nám to neumožňuje. Chci vás tedy alespoň takto na dálku pozdravit a popřát vám Boží požehnání a radost z evangelia do nového roku. Apoštol Pavel, vězením oddělen od sboru v Efezu, píše svým milým, že se za ně modlí. Jeho modlitbu poznáváme z textu jeho dopisu, kde čteme ve 3. kapitole tato slova. Proto klekám na kolena před Otcem, od něhož pochází každý nebeský i pozemský rod, a prosím, aby se pro bohatství Boží slávy ve vás jeho duchem posílil a upevnil vnitřní člověk, a aby Kristus skrze víru přebýval ve vašich srdcích, a tak, abyste zakořeněni a zakotveni v lásce mohli spolu se všemi bratřími pochopit, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka. Poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání, a dát se prostoupit vší plností Boží. Onen vnitřní člověk, o kterém Pavel mluví, je Kristus přebývající v našich srdcích. Je zakořeněn a zakotven v lásce, chápe Boží rozměry, chápe, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka. Přiznám se, že mne tato modlitba často v mysli napadne a přeji si, abych takto nahlížel svět kolem sebe. Lidi, hodnoty, církev, prostě vše. Abych uměl poměřovat božími mírami. Často to neumím, ale Pavlova modlitba mi pomáhá se upamatovat na mé vnitřní rozhodnutí, že se to chci naučit. Učit se měřit druhým lidem kristovsky, tedy s láskou, s odpuštěním, s porozuměním. Měřit s ochotou druhému pomoct. Něco pro něj udělat, zasadit se za něj svým vlastním životem, byť by to byl hříšník nebo lotr. Proč o tom mluvím? Protože věřím, že nás v nadcházejícím roce čekají nové věci. Věci, o kterých zatím nic nevíme, ale věřím, že přijdou. A proto je třeba se na ně připravit. A příprava na nové boží věci spočívá právě v tom, že bude upevněn náš vnitřní člověk, že v nás bude růst Kristus, že si budeme osvojovat Kristovy míry, skutečnou šířku a výšku, hloubku i délku. Uspořádáme si priority, vyjasníme si, proč do sboru vlastně chodíme a jaké je naše místo ve sboru. Co tam od nás Bůh očekává, k jakému úkolu volá naše srdce. Osvojíme-li si boží míry, pak se nám jistě podaří správně nahlížet na druhé. Už je nebudeme posuzovat podle sebe, podle toho, zda nás někdo potěšil nebo zranil, ale podle lásky Boží. Často se mi zdá, že jsou mnozí křesťané úzkoprsí ve svém vztahu k druhým křesťanům. To, jak oni sami poznali Boha, jakoby limitovalo jejich otevřenost ke druhým. Stále více jsem ale přesvědčen, že jak široce dokážeme otevřít vlastní náruč, tak velké a široké je naše obejmutí druhých. Když sleduji Ježíše, jeho otevřenou náruč k lidem všeho druhu, pak vidím, jak málo otevřenou náruč mám já. Vím, že zpočátku chodí křesťan do společenství proto, aby zde přijímal povzbuzení a potěchu. Je to pro něj místo porozumění, místo jistoty a bezpečí. Jak jde ale čas, vede nás Pán cestou následování, cestou tříbení, samostatnosti, dospělosti, cestou na Golgotu. A člověk pak přestává chodit do církve proto, aby čerpal, ale přichází dávat. Myslím, že většina z nás, kteří se v Týně scházíme, jsme již v onom čase křesťanské dospělosti, která dobře ví, že požehnanější je dávat než brát. Ví, že ten, kdo dává, dostává tím víc. Je to jeden ze zázraků, který Bůh dopřává těm, kteří ho následují.
Před lety mi vyprávěl Wilfried Bolaj, jak se modlili v malém sboru, kde bylo jen pár lidí, za nějakou posilu do jejich společenství. Mysleli na nějakou mladou rodinu, která by se stala jádrem nové misijní práce. A Bůh jejich prosby vyslyšel. Jenže jiným způsobem, než jak si to oni představovali. Poslal jim rodinu, to ano. Ale nebyla to rodina věřící, ani příkladná. Naopak, vlekli sebou kupu problémů a trápení. Byli před rozvodem, obklopeni průšvihy a starostmi. Ale ten sbor je přijal a otevřel jim svoji náruč. A co se stalo? Brzy tam přišli další problémoví lidé. Zkrátím to, Boží požehnání přišlo skrze tyto problémové, protože oni poznali Boží milost a skrze ně pak Boží milost poznali další a další. Vlastně by nás to nemělo překvapit. Vždyť okolo Ježíše to bylo podobné. Jsme teď každý sám za sebe před Bohem, naše společenství jakoby spalo. Můžeme opravdu spát a probudit se, až nám vláda dovolí se zase sejít. Nebo se můžeme připravovat. Připravovat se v modlitbách a ve společenství s Kristem. Vás, kteří se modlíte, prosím, modlete se za to, aby nám Bůh ukazoval své vlastní míry a my, abychom si je osvojovali. Abychom se naučili na druhé nahlížet optikou Kristovy lásky. Modlete se za to, abychom, až se sejdeme, měli náruč otevřenou a byli připraveni přijmout i ty, kteří jsou jiní, kteří jsou třeba problémoví. Prosím, modlete se za to, aby každý z nás věděl, že do církve chodíme proto, že tam pro nás má místo sám Pán Kristus, který skrze nás chce druhým požehnat. Modlete se za to, aby každý z nás věděl o svém místě v těle Kristově a mohli jsme společně tvořit to jeho tělo. A pokud váš modlitební život ustal, anebo jsou vaše modlitby zaměřeny na vlastní trápení a starosti vašich blízkých, prosím, rozšiřte své modlitby a přidejte se k našim modlitbám za to, abychom viděli věci okolo sebe Ježíšovou optikou. Přirovnal bych to k jízdě na kole. Když jsme byli malí, učili nás rodiče, jak se na kole jezdí. Ukázali nám to, vysvětlili nám to a pak přišel čas, kdy jsme na to kolo sedli a všechnu tu teorii jsme měli přetavit v praxi. Modlitba je tou teoretickou přípravou. A čtením písma odkoukáváme u Ježíše, jak se to vše dělá. A pak vstaneme a pustíme se do života. A to je okamžik, kdy naše teoretické znalosti smíme zkusit využít v praxi. Čeká nás ještě dost pádů, ale důležité je nenechat se odradit, vytrvat. Znovu si to nechat vysvětlit a pak se to nakonec rozjede a je to paráda. Věřím, že nás v roce 2021 čekají jako společenství nové věci. Čas našeho odloučení vnímám jako čas přípravy. Kéž nás Bůh tříbí, kéž v nás upevní vnitřního člověka a kéž porozumíme dobře jeho mírám, kterými máme měřit věci a lidi kolem sebe, a těším se na čas, kdy se zase uvidíme tváří v tvář a budeme společně hledat, co pro nás Bůh připravil a kdy všechnu tu naší teoretickou přípravu zúročíme v praxi. A tak se nyní přidávám k apoštolu Pavlovi a klekám na kolena a modlím se. Modlím se, aby pro bohatství Boží slávy ve vás jeho duch posílil a upevnil vnitřního člověka a aby Kristus skrze víru přebýval ve vašich srdcích a tak, abyste zakořeněni a zakotveni v lásce mohli spolu se všemi bratřími pochopit, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka, poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání a dát se prostoupit vší plností Boží. Přeju vám Boží požehnání do přicházejícího roku.